Hledáte městské bydlení, které předčí vaše očekávání a splní vše, na co jste doposud pomysleli? Tak už dál nehledejte, právě jste ho našli. My jsme nyní v Grébovce, a to proto, že tento park se může stát jedním z míst, kam budete chodit na vycházku, za sportem, anebo si pouze užívat klidu po náročném pracovním dni. Jsme na dosah samotnému centru Prahy se skvělou dopravní dostupností do všech jejich městských částí. Pokud by vám však nestačila tramvajová linka přímo u domu, tak vlakové nádraží Vršovice je od něho vzdáleno zhruba 300 metrů. A abyste pochopili všechny benefity tohoto místa, tak dál už půjdeme pěšky. Základní a mateřská škola, cca 150 metrů od vchodu. Benzínová pumpa hned u vjezdu do garáží. Obchod s potravinami přímo v suterénu budovy. Fitko s bazénem, kavárna, restaurace a to vše suchou nohou přímo tady v areálu. Tak to je zdejší bytový komplex a právě tady může být váš nový domov. Stačí vám samostatné parkovací stání? V pořádku. A nebo byste využili uzavřenou garáž pro dva automobily? Rovněž žádný problém. Samotný byt je v takovém technickém stavu, že se můžete okamžitě nastěhovat. Nabízí dispozici 3+ KK a co vás rozhodně nadchne, je tahle terasa. O tomto bytu najdete veškeré informace na webové stránce www.prodejbytuvršovice.cz. A já se na vás už teď těším osobně na prohlídce. Mějte se hezky.